Zdarec bando, já vás vítám, poněvadž jsem ještě pořád nadovolený, tak tady máte další videjko, tentokrát z hry Minecraft, které už jsem jako dlouho nehrál, takže my si dáme jedno hráče, takže žádný provádění, žádný easy, nic takovýho, pojedeme hezky naplno. Tak mám tam nainstalovaný takový trošku lepší grafické vylepšení. Tady mám nějaký balíčky. Krásu. Na nejhorším místě už jsem se nemohl spavnout. Já bych potřeboval dolů, ale tady to vypadá, že to bude docela hodně drsný dolů. Já právě nevím, kde ten strom má kmen. Tak si nerad pod sebou podkopal blok a pak padal 50 metrů. No tak to vypadá, že ten kmen bude někde tady. Což je dobrý, to se nám dokonce jakože i hodí. To, že tady máme kmen. Což je dobrý, protože z začátku budeme potřebovat určitě dřevo. Jau. Tak to je přesně ono, co jsem nechtěl, ale dobrý. Máme tady písek, máme tady rovinku, máme tady plno stromů. Což vypadá jako na ideální místo. Jenom tady je všude jakoby voda. Tady to pak bude docela pluser, když budu chtít kopat do hloubky. Abych našel nějaký šutry. Máme tady lávu. A žádný zvířata. Nevidím tady žádnou zvěř. Což bude docela jako problém ohledně jídla.
nějaký včelí úl. Ale mám tady slepice. Takže já bych to asi zapíkl tady. Uděláme si barák tady. Takže. Uděláme si takový pracovní stůl. Si vyrobíme nějaký ty bloky. Tak. Krumpač bychom měli. Děláme ještě jeden. Tady bych to udělal tu sekeru. Dřevěný meč. Takže máme ty slepice. Tak jedna mrtvá. Další mrtvá. Trošku vysekáme. Se líbí do Minecraftu, že tady jako nějaká fyzika neexistuje. Wow, a mám po sekeře, tak to bylo docela hodně rychlý. To bylo jakože hodně rychlý. Takže jdeme si tady vykopat nějakou tu hlínu asi. Poněvadž momentálně nemáme moc na výběr a musíme rychle, než bude noc. Poněvadž nemáme postel, tak musíme nějak přečkat noc. Na tý
Užijeme si ještě nějaký dřevo, to budeme taky docela hodně potřebovat. Už se začíná pomalinku stmívat, což není dobrý. Jo, takže hlínu. Tady máme nějaký styky, tak je to dobrý. To už jako začíná být noc, což není dobrý. Udělali jsme si narychlo dveře. Můžeme si udělat truhlu, pracovní stůl, svod si můžeme udělat. A už tam slyším creepera. To pavouka. Já to potřebuji uhlí. Tak pro jistotu ještě takhle jeden si udělám. Tak těch krumpáčů budeme potřebovat trošku víc. Dáme si takhle truhlu.
Takže to nasázíme to, co nepotřebujeme. Takže pochybuji, že mi to k něčemu bude. Teď jakoby momentálně. Dobrý, vypadá to, že odešel pryč. Což je dobrá zpráva pro nás. Tady bych náhodou musel rychle utíct, ať mám nějakou unikovou cestu. Máme teď nějaký šutry. Takže pec. Pec nám spadla. Já jsem zapomněl ty kuřata. Takhle. To já si myslím, že už si můžu uklidit. Asi jen tak potřeba teď nebudu. Tři kuřata. Už je dobrý. Tak, ať nemáme hlad. Wow, tamhle je vesnice, tak to je hustý. Já mám hned tu baráku vesnici. Tady aspoň ty dřevní krumpáče doděláme. Asi doma těžím nějaký šutr ještě. Toho nebude nikdy dost. A vychází světlo. Což by bylo super. Takže já bych potřeboval dost světla teď.
Jo, slyšel jsem slepici dobře. To je hezký. Teď jsem tady našel takový hezký zácný kov. A já jsem chtěl spíš jakoby uhlí. Žádný uhlí není něco. Žulu. Žulu jsem našel. Always. Jo, já jsem se, že tam je díra. A pořád jako nikde nemám uhlí. Tak to budeme jako kopat hodně, hodně hluboko. Mě říkají, že tady není uhlí, to vezmeme trošku do strany, jestli něco nenajdeme. Ne, prostě žádný uhlí tady není. A to jsem byl jako hodně hluboko dole, si myslím.
Jo, dřevo z nového dubu potřebuji. Z toho udělám dřevěné uhlí, aha. Takže já potřebuji najít hlavní dřevo. A slepice někde. To je dubový kmen. Tento cestmavýho dubu. Jo. Prostě to chce kmen, ne dřevo, ale kmen. Takže to tady hezky vytěžíme. Takže to dřeva budeme třeba fakt hodně. Pěkně hluboký. Tak, zavřem si. Kdyby náhodou přišla nečekaná návštěva. Robíme si další uhlíky. Máme hezké dřevo. Osvětlíme si. Jo, počkej, já jsem zapomněl. Tady.
Už je zase akoby noc, jo. To je docela akoby rychlý. Always. Tak tam určitě spadnout nechceme. Sakra. Musíme si jít vyrobit krumpáč. Aha, tak z mědi to nedokážu udělat, jo. To jsem právě myslel, že to udělám z mědi. V tom případě to nepotřebuji teď vyrábět. Možná z toho dokážu udělat asi brnění nebo něco takového to mědění. Nevím, čem je teď ta měď. Já už se to dlouho nehrál. Přemýšlím, jak se tam dostat. Jako voda dobře funguje jako výtah. No tohle to je hodně hluboký. To nevím, no. Au. Ty vole.
Tak já si myslím, že tohle to asi... Jako funguje to krásně jako... Jako výtah, jo, ale... Tak to je to, co jsem zrovna jako nechtěl, aby se stalo. Ne, tak já z toho brnění stavět nemůžu. Tak hlínu určitě nepotřebuju teď. Cukr si teď takhle schovám. Tak teď nevím přesně, k čemu se používá ta měď. Tady. Tak jdeme zpátky. A budu doufat, že nemůžu, no, tentokrát. Konečně uhlí, který jsem potřeboval už předtím. Mě by spíš jenom zajímalo. Kde jsou ty moje věci? Jako tady jako hodně, hodně pokladů.
Ty vole. Tak to nejde. Tady je můj barán. Jste říkal, že tady někde musí být. Šup, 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 šup. Ať můžu jít. Tak. Už zase začíná být tma, jo. To je docela hodně rychle, koukám. To si děláš srandu. Tak ale, pojď nahoru.
Potřebuji kyslík. No dobře, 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 dobře. Potřebuji se na teď nějaký jídlo rychle. Pak se doplňuji vůbec zdraví. Máme pavouk. Vypadá to, že asi budu muset do vesnice. Pro nějaký jídlo. Jsem čičo. Tak. No, to je vlákno, který já potřebuju. Kompas, to je dobrý. Čo je mrtvá. Tak díky za postel.
A jdem se hezky najíst. Nic jiného tady není. Ovečky! No, ale já nemám ten strojek na stříhání. To jsme byli. Tam ještě nahoře něco je. Ty nic nemáš. Čau. Já jsem chtěl tam vlastně nahoru. Se podívat ještě. Co je tady? Nic tady není. Tak důležité je, že máme nějaký maso. A že máme hlavně postel. Což znamená, že já si postel dám do bráku a tam se budu teď spamovat. Tady mám svůj baráček. Tak. Tak místo oživení nastaveno, super. Haha. Tam naházíme ty blbosti, co jsme tady pozbírali. Myslím, že kompas teď ani nepotřebuju. Mám nějaký kůže. Tady má ten cukr.
Vole. No tak. To je sráč. Takže tam dolů se asi nedostanu, jídlo jsem ztratil. A zrovna tam, kde je nejvíc takových nádherných kovů. Železo. Jo, železo. Jasný, zabij se.
No někde je Kostlivec. Kde se schoval a Kostlivec, ale já ho nevidím. Tak dáme si uvařit masíčko. Měť teď nepotřebuju určitě. Tak, jdeme dolovat. Snad to bude takhle tady bezpečnější. Takhle hezky rozsvítíme.
To je taky všude voda, ta hruza. Nerad bych tady spadnul teď. Zase ta voda tady. Bych si udělal takovou jakoby bezpečnější cestu nahoru a dolů. Tak, ale já potřebuji jakoby víc šutru. Takže to zastavíme radši.
Tak, máme aspoň dostatek uhlí teď. Já nemám krumpáč. Jsem v řitě. Nepotřebuju. Určitě nepotřebuju, no to si nechám. Takže to dřevo mám. Teď si vezmu šutry. Jo. To bych věděl, kudy mám jít.
Potřebuji se dostat nějak dolů. Jo. Není možný, když jsem do nich mlátil, tyhle. Mě přece nemůžou takhle zabít rychle. A dobrý je. Že už máme hotovou cestu. Takže už jenom stačí takhle sejít. Sakra. A dobrý. Jeden už je mrtvej. Tak, vykupujeme si ten zbytek tady. Musíme si prostě udělat cestu domů. Tak to nechci.
Další potvory. Sakra. Takže už mám šutry. Bych jim zatrasil cesty. A tam to byl snad creeper, tyma. To už jako nechci, aby mi zrovna bouchnul a zničil mi moji cestu. No, vytěžil jsem se tady nějaký železo. Takže já si jdu... udělat železný krumpáč. No, to je úplně něco jiného, to jo. Tam to nikam nevede. To je hlavně se nezabít. To železo je prostě docela hodně, no. Aj, někde blízko. Jau. Tak. Sráč jeden. Thank you.
Já se vrátím takhle zpátky. Tady je další železo, který potřebujeme. Piču. Tak to ne. Teď nechci umřít, teď zrovna nechci umřít. Takže. Bych řekl, tak takový bezpečnější teď. Takhle. Tak. Takže teď máme nějaký železo, takže si můžeme vyrobit i železný meč. Máme tady zlato, máme tady ten prášek a zase měď. To pavouka slyším, ty vole, ale nikdo to nevidím. To jak toho kostlivce, taky jsem ho slyšel, ale neviděl jsem ho. Tak nevím.
No, každopádně potřebujeme teď dřevo. Takže potřebuji udělat to zlato, to železo. Takže tady máme takhle meč. Další krumpáč. No a já si vlastně pak můžu vycraftit nějaký to oblečení, no. Takže už mi chybí jenom helma a boty. Abych trošku déle vydržel ty jejich útoky. To nemá cenu dělat. To se nepotřebuji pět. Anebo ty čtyři. Tak jo, to by bylo pro dnešek všecko. Příště se vydáme vytěžit další suroviny.